Prosím vás, tohle je novinka. Ahoj, dědo, potřeboval bych nutně peníze. Falešných vnuků přibývá, operují z Polska. On vám zavolá, řekne, že váš vnuk a že potřebuje poslat peníze a některý ty starý lidi skutečně peníze pošlou. Takže jenom, abyste na to dávali pozor, tak člověk, pokud je mladší, tak má o vnucích přehled, ale od určitýho věku už to není jasný. Politik proti očkování hospitalizován s Neštovicemi. No tak... Pán Bůh ho potrestal. Polka bere důchod 12 haléřů, v životě pracovala jen den. A to mi přijde, že je slušný. Že to docela jde. Trik na siročí důchod, česká specialita, dámy a pánové. Otcem se stanoví vedchý děda. Úřady to nespochybňují. Vy napíšete, že otcem dítěte je někdo, kdo je poměrně starý a v dezolátním stavu? A díky tomu dítě bere sirotčí důchod. Koho by to napadlo? Mně ne. Mně ne. Tohle je taky pěkný. To bylo dokonce s videem. Policie zastavila exprimátora Béma na skútru. Řídil bez helmy. Díky za tuhle zprávu. Ta je parádní a ještě, že je video. Na Hrad doputovala žádost, aby prezident ukončil hádku kvůli hnoji. Tomu už vůbec nerozumím. Nevím, jaký hnůj, hradní hnůj, nevím. No a do školky nepřijde prasátko a princezna, to je kvůli GDPR, zavedli anonymní omluvenky, jak se nesmějí uvádět ty osobní data. Tak rodiče napíšou, že nepřijde prasátko a princezna. Ale to nepřijdou třeba tři prasátka. Takže pak říkáte, ty jsi prase odkud, já jsem prase ze Smíchova. Tak to by bylo všechno.